Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Protože tohle video vychází ve středu, tak jsme opět na GeoGuessru a já jsem se rozhodl, že si dneska dám svoji mapu krajská města České republiky a v každém z těch měst je 100 lokalit. Takže je to mapa, kterou jsem tady hrál už několikrát, ale musím vás uklidnit, pokud jste na tomhle kanále noví a máte pocit, no jo, on si hraje svoji vlastní mapu, tak to bude mít dokonalý skore. Ne. Opravdu ne, protože samozřejmě tu mapu jsem jednak dělal už před 2 lety. To je neskutečný, jak to letí. A už si nepamatuju všechny ty lokality a navíc vezměte si, že je tam víc než 1000 míst. V podstatě 1400, pokud se napletu, pokud bereme 14 krajských měst, v každém 100 lokalit, tak to si opravdu nemůžu zapamatovat. Jo, občas se třeba objevím v Jihlavě. To poznám, protože jsem z Jihlavy. Stejně tak se občas objevím na nějakém místě v jiném krajském městě, které znám. Ale často je to spíše beznadějné proklikávání a hledání nějakých záchytných bodů. No ostatně, to uvidíte sami. Dáme si to jako challenge. Myslím, že tady si dávám, abych nekecal, kolik mívám? 3,5 minuty? Myslím, že 3,5 minuty na kolo. Pokud si chcete zahrát, můžete, stačí kliknout na odkazy, které jsou v popisu videa. Nepotřebujete placený režim na GeoGuessru, můžete hrát takový her, kolik chcete. Pokud si chcete zahrát, zapauzujte si tohle video, zahrajte si ty hry na odkazech a pak se sem vraťte. Protože kdybyste to udělali obráceně, tak z toho nic mít nebudete, protože budete podvádět. A nemůžete nic vyhrát, prohrát, takže byste podváděli jenom sami sebe. Tak, tohle Jihlava není, to poznám. Ale kde to je? Ocelářská ulice. Ten název by mi pasoval třeba někam do Ostravy, ale jestli to opravdu je nebo není Ostrava, to v tuhle chvíli nedokážu říct. MSK. Moravskoslezský kraj. Takže ona to asi možná opravdu Ostrava bude. Z čehož teda upřímně řečeno nemám radost, nic proti Ostravákům, ale já Ostravu znám asi ze všech krajských měst nejmíň. To znamená, že mi dělá docela problémy se v ní zorientovat. Ulice Lidická by možná šla použít jako nápověda, protože běží severojižním směrem. Lidická ulice. Kdybych třeba dojel k nějaké... Tady je slepá, už to není... Není úplně ideální, no. Tady budeme dávat přednost ještě významnější silnici. Hlasova a, jak se jmenuje tadle, Jeremenkova. Tyjo, není tohleto oblast... Jsem chtěl říct Dolních Vítkovic, ale to asi ne, co? To ne, tam to takhle... Nevypadá. Tak jsme na ještě hlavnější silnici. A zbývá nám už pouze 2 minuty. Rajská ulice, vidím dobře? Ruská, pardon. Ruská ulice. Tyjo, ta je u toho. U Ostravar arény. To znamená, já potřebuju najít Vítkovice, tady je ulice Ruská a ona pak pokračuje tady. Přece jenom se dostává do toho areálu, ale tady bych potřeboval Plzeňská, to už není Ruská, ne. My jsme teda zakřižovali Hlasova. Jak se jmenovala ta ulice, po které jsme jeli? Musím vypnout zvuky. Se vrátím zpátky na místo startu. Ocelářská ulice, no. A tohle je Erbenova. Erbenova.
ocelářská, jo. Uf, tak. Tohle považuji za trošku úspěch, protože opravdu Ostrava není můj šálek čaje. A to, že jsme se tady dostali na Ruskou, tak to mi pomohlo, protože jsem věděl, že kousek od ní je Ostravar Arena. A pak už stačilo se jenom vydat tady tudy a dostali jsme se do téhle oblasti. Uf, tak. První úspěch nebyl úplně jednoduchý a my jsme v Českých Budějovicích, Zahradní ulice, České Budějovice číslo 2 dokonce. Tak, výhoda je, že známe město hned od začátku, což se samozřejmě hodí. Teď jde jenom o to, abych tu Zahradní ulici v Českých Budějovicích dokázal najít. Karla Šafáře, možná, nebo Šafránka, těžko říct, ale spíš Šafáře. Další jména, Karla Šafáře a Otakara asi Ostrčila. Myslím, že si ta jména nezapamatuju teda. Ale musím se dostat na nějakou větší silnici, abych se mohl nějakým způsobem zorientovat. Tak, tady už jezdí i trolejbusy a my koukáme směrem na sever. Tamhle by mohlo být centrum. Věděl, jak se tahle ulice jmenuje, tahle ta hlavní. Ale teda Sokolská. Odbočka na Výstaviště. My jedeme směrem na jihovýchod. Oni to rozmažou, to se mi snad zdá. Husova třída. Měl pocit, že jsem tady Husovu třídu zahlédl. Ale než jsem se stačil podívat. Jo, Husova třída. Výborně, Karla Šafáře, Zahradní. Tak, a my jsme byli na křižovatce Zahradní s toho Otakara Ostrčila. To je tady. Dobrý. Tak. No, to je hezký místo. A ještě hůř se to tady bude hledat. Škoda, není tady reklama, ta by se zrovna hodila. Kouření, zákaz kouření v celém objektu. České Budějovice? Možná. Dobře, takže jsme někde u vozovny v Českých Budějovicích. Problém je, že nevím, kde je vozovna v Českých Budějovicích. Jo, České Budějovice. Tak. Hele, já možná tuším, kde jsme. Doufám teda. Teď se dostanu k tomuhle kruháči. S tím bypassem, jo. To znamená, že to je dopravní podnik města České Budějovice. My jsme tady, tohle je ten kruháč s těmi bypassy. A my, tady byl dopravní podnik a my jsme byli tady. Jo. My jsme v podstatě mezi těmihle dvěmi úseky. Dobrý. Tak, no, jsme v kopci někde. Na vyhlídce Elišky Krásnohorské, dobře. Město zatím nevím, ale podle toho sklonu Ústí, Vary možná. Spíš ty Vary asi, co? No i když. I když.
Tohle bude Ústí podle mýho na... Ano, tohle je Ústí. Tohle je Ústí a ulice se jmenuje Bělehradská. No, dokonce tady mám napsáno. Ústí nad Labem. Přičemž my jsme dojeli někam s... Ano, tady je Bělehradská. My jsme dojeli tady na tu hlavní. A na vyhlídce a Elišky Krásnohorské. To znamená tady, že bychom byli. To docela sedí, protože tady už je jenom ta pěší, což je tohle. Je to tam. Dobrý. No, pořád žádná jihlava, ale máme tady koleje. To je docela dobrá orientační pomůcka. Zase Český Budějovice máme na ně teda štěstí dneska. Budějčáci, kteří se díváte na video, klidně napište do komentáře, jestli máte radost z toho, jak hra přeje vašemu městu, jak často ho ukazuje. Dobře, jsme teda někde na Papírenské ulici v Českých Budějovicích, kde vedou koleje východním směrem souběžně se silnicí. Tyjo, to nemůže být moc míst. To nemůže být moc míst, takže já na to rovnou půjdu. Východním směrem, to je tady. A tady zrovna žádný souběh s ulicema není, takže jinde. Kde jinde v Českých Budějovicích jdou koleje východním směrem? Poříčí? Ne, to nebude. Trošku zrada. Já jsem si myslel, že... A je ještě tady. Tady je Plynárenská. Třeba Papírenskou. Ještě tady běží východním směrem. Ne. Jako tohle mi teda trošku rozhodilo plány. Nádražní tu Papírenskou. A tohle by tomu docela odpovídalo. Nepřemenovala se náhodou Papírenská na nádražní? Moment, kterým směrem to tady běží? Jak se jmenují ty další ulice? Tohle všechno by mi mohlo pomoct. Papírenská, Budějovice 7. Tato silnice vede na sever a jmenuje se Boženy Němcové. Neměl jsem Boženy Němcové už někdy teď? Lidická třída. To běží na jihozápad. Lidická třída. Kde křižuje tady Papírenská? Hurá, tak jsme to našli. Je to tenhle ten, bude asi nějaká vlečka možná, nebo že by to ještě bylo, možná je to ještě pořád aktivní. Tak, každopádně, my jsme na křižovatce s ulicí Purkyňovou. Výborně, takže to jsme tady. Uf, ale teda už ty sekundy docházely. Tak nakonec se podařilo 25 000 bodů, byť teda v některých kolech to bylo lehce náročnější, ale teda České Budějovice tady královaly, protože z pěti kol třikrát na jihu Čech, to nebývá úplně obvyklé. Dobře, my si to dáme asi minimálně ještě jednou, spíše dvakrát. Pojďme na to. Zase žádná jihlava. U Jeslí a Bohumínská, zase Ostrava. Jejda, mane. Hasiči Muglinov. To jsem vůbec nevěděl, že taková čtvrt v Ostravě je. Evidentně ano. Bohumínská ulice. Budu předpokládat, že Bohumínská ulice povede do Bohumína. Muglinovská. Možná ještě lepší.
Kterým směrem vede Bohumínská ulice? Na sever. Bohumínská, výborně. Ujeslí? Ujeslí, yes. No, tak řeknu vám, tohle byla jedna z nejjednodušších ostravských lokací, jaké jsem kdy dostal, protože já opravdu mám z Ostravy docela vítr. No, zase žádná Jihlava. Tyjo, tohle je mi povědomí. Není to Ústí? Nebo servis? Je to Ústí. Jak se jmenují ty ulice tady? Ženíškova? Možná. To je škoda, že to tady nejde úplně dobře přečíst, ale... Klele serpentíny jsou tady. Tady to nebude. Malátova. Otázka je, jestli my jsme přímo na té ulici Malátově, nebo... Praha Děčí. Moment, já se podívám, kde je zimák. Tady. No, já jsem si myslel, že jsme někde... Tady, ale evidentně ne. Já to takhle jenom zapíchnu, abych měl aspoň něco. Ale tady mám teda pocit, že se mi to nepovede, protože zatím nemám ani název ulice. Jsme tady byli u té nemocnice. Téčková křižovatka, já jedu na severozápad. Téčková kontaktní křižovatka, ulice Krušnohorská. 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 Znamená, že jsme jeli po ulici Hoření, Malátova, Ženíškova. Na té jsme začínali, že jo? Ne. My jsme byli na křižovat... Tady u té zatáčky... Tady? A to asi nezaměřím. Stříbrnické nivy. Bylo to tam. Já jsem to tam měl nechat. Měl jsem to tam nechat. Já jsem tady tu protisměrnou ulici neviděl tam nikde. Kdybych to tam nechal, udělal bych dobře. A velké sídliště. Kdybychom byli v Praze. SEO, tak potěš pánbu. Tady se tak špatně orientuje, protože spousta slepých ulic, výborně, dostali jsme se na nějakou silnici, která vypadá hlavní. Malířská barva, která dýchá, to může být kdekoliv. Ale už tady jezdí tady trolejbusy. To samo o sobě redukuje počet měst.
A nikde nenapíšou, jak se jmenuje to město. Škoda. Ale jdeme dál. Jedeme na jihozápad. Tak. To je super. Tak. Holice, nákupní centrum Holice. Ty jsou u Olomouce. Přelouč Kolín 36, tak ne. Je tady u toho Albert nebo Molka? Které směrem je ta silnice? Severo, východ. Šelka, to ne, Albert, Molka, dobrý. Takže my jsme byli někde tady, no potěš pámbu v tomhle hledat. To nenajdu. Rovnou říkám, že nemá cenu. Tady není název, dobře, našli jsme teda, že budeme někde... Někde tady, ale to jako... Nevím. Tak to bylo tady. Na tom sídle ještě se moc dobře zorientovat nedalo, ale jako svým způsobem ta křižovatka byla podobná, ale já jsem rád, že jsem aspoň lokalizoval tu oblast. Tak. Vidíte sami Krymská. Vidíte sami, že moje mapa. A rozhodně to není tak, že bych tady sekal 25 000 bodů po každé. Tak jsme na hlavní. Docela to svádí na Vary, ale... To jsou Vary. Jak se jmenuje? Ježišmarja, kde jsem se to ocitl? Tady už se snad zorientuju. To je... Myslím si, že tady... Tady by měla být ta Krymská, výborně. A my jsme začínali na křižovatce Hzdárenská, nebo no, to není úplně ideální stav tohle. To si nalijeme čistého vína. Když jsme dojeli na Krymskou, jeli jsme na sever. Takže Volkerová, Jízdárenská? To by asi docela šlo. Křižovatka s Moskevskou? Je tohle Moskevská? Nedivil bych se tomu. Moskevská. Že je to Jízdárenská, Moskevská, to jsme tady.
Dobrý. Tak. Zase žádná jí hlava. A zase sídliště. Moment. Vodňanská číslo 9. Vodňanská, no tak to by mi sedělo třeba do jižních Čech. Takže České Budějovice, Vodňanská, ano. Dobře, takže jsme v Českých Budějovicích. Teď jde o to... Vodňanská. To bude asi hodně ulic mít tenhle název. Dobrý, tak jsme se dostali na nějakou silnici. To už není Vodňanská, doufám. Tady České Budějovice dneska jedou. Já jedu směrem na sever. Mně se zdá, že budu opouštět město. A furt nevím, jak se ta ulice jmenuje. Krčínova. A ta to křižuje jenom, já potřebuji i tu druhou. Asi si můžu nechat zajít chuť, co? Se mi hodilo přečíst tu ceduli. A blížím se k velké křižovatce. Dokonce ke kruháči. Centrum rovně. Křižovatka kruháč u Kauflandu. Tady Kaufland? Není tady Kaufland. Vodňanská! Haha, našel jsem ji. Dobře, takže my jsme byli v té Vodňanské. No, čísla domů, čísla popisná nám nepomohou, ale je tady křižovatka. Na západ můžu vjet. Ano. Je tady na sever. Já budu až tady. Já budu až tady, protože rovnou... Jo, to si myslím, že bude asi ono. Jo, dobrý. Tak, tentokrát to nebylo dokonalé. 24 935. A my si to dáme... dobře, ještě jednou naposled. Sice to bude delší než půl hodiny, což je taková tradice, ale jednou to můžeme přetáhnout. To se nic nestane. A já konečně doufám, že dostanu jí hlavu. Tak, železnice, dokonce dvě koleje, to by se možná mohlo hodit. Silnice vede přímo severním směrem. Jsme v nějaké průmyslové oblasti, což teda... není úplně ideální pro zaměřování. Silnice neznámého jména se různě klikatí. Doprastav. A moment. Že by zase Český Budějovice. No fakt, že jo. Tyjo, co jste udělali, Českobudějovičáci, GeoGestru, že vás takhle propaguje? Ulice se jmenuje Čechova.
Tak uvidíme. Čechova vede na sever téměř přímo. Zdá, že se dostáváme někam, kde to vypadá trošku centrovitě. Co pak to křižujeme za Čechova a Mánesova? Přičemž Mánesova běží na východ. Čechova. Tady je to esíčko, tady se z ní stává Křižíková. Tady jsou ty koleje. To znamená, že my jsme tady ulice Antonína Janouška. Název tady teda nikde nevidím zatím, ale mělo by to tak být. Já si myslím, že jo. Je to tam. Ou, že by Brno? Že by tohle byl zelený trh? No fakt, že jo? Vypadá to, že... No jo. Dobrý. Tak se vrátíme zpátky. Pokud nám to teda hra dovolí. A tohle bych snad mohl dokázat. My jsme tady. Ulička Václava Havla. Ulička Václava Havla, jo. Mě to chvilku trvalo se zorientovat, už jsem šmátral tady do Radnické ulice, ale pak jsem si uvědomil, že vlastně musím na západ. Tak, dobrý. Bylo trošku rychlejší. Zlín, ulice Kvítková. Takový pěkný název, Kvítková ulice. Jedeme na západ. Což mě nepřekvapuje, protože ve Zlíně většina těch hlavních tepen běží západovýchodním směrem. Dojeli jsme ke Kruháči, což by mohl být orientační bod. Vítková. Dojeli jsme ke Kruháči. A my jsme začínali na křižovatce s ulicí, která nemá jméno. Což mi úplně radost nedělá. Zkusíme se podívat, jestli náhodou třeba tady bude. Výborně. Bratří Jaroňků. Ježišmarja, jo. Bratří Jaroňků. Přičemž my jsme teda přijeli na jich jsme jeli z té Kvítkové. Díly. Dobře. Bratří Jaroňků tady. Šup. A je to tam. Zase český. Ulice Česká, ne, já už nic neříkám to. Jednoznačně Českobudějovičáci museli podmáznout, protože tohle není možný. Jsme teda u náměstí Přemysla Otakara. Tak a potřebuji tady ulice Česká, ta je tady. To znamená, že bychom byli tady. Jednosměrka, to sedí. Tady název ulice, no byl tady, než ho někdo ukradl asi. A to by mělo sedět, protože já koukám na východ. Jo, to jsme tady. Dobrý. Sídliště. Co se dá dělat, no. Zatneme zuby a zkusíme si s tím poradit. Poslední kolo. Olomouc. DPMO. Dobře, takže sídliště v Olomouci. Ulice.
Třída svornosti. Ta třída svornosti vede na západ. To je bludiště. Kdyby se dostal aspoň někam, kde to náznakem znám. No, to už vypadá trošku líp. Dobře. Tak, a jak se tahle ulice jmenuje? Jedeme východním směrem. Teď už mi stačí zjistit jenom název ulice. Hradec Mohelnice. Jak se jmenuje tahle ulice? Förstrova. A to bude tahle, ne? Třída míru. Ta teda běží východním směrem. Moment, běží opravdu? Jo, západ východ. Se jmenuje ta druhá, třída míru a Förstrova. To píchnu takhle jenom. Vím, že nejsme tady, ale zatím nemám třída míru. Dobrý. A my jsme... Někde tady jsme mohli začít, jak se ta ulice jmenovala. Jo, my jsme tady neměli názvy ulic, no tak to teda... Myslím, že se asi můžeme s tím skoro rozloučit. To je marný. To nedám, protože tady chybí názvy ulic, takže těžko říct. Tady jsme byli. Trošku větší odchylka, nějakých 700 metrů, ale 24 922 bodů. Pokud jste dosáhli lepšího skóre než já, tak vám gratuluju. No samozřejmě musím gratulovat i divákům z Českých Budějovic, protože nejenom teď, ale v průběhu celých těch tří her byly České Budějovice opravdu velmi často zobrazovány. Už tak prostě někdy je. Třeba se příště dočkají diváci z jiných měst České republiky. Já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak si můžete přihlásit k odběru a systém vás pak automaticky upozorní na každé nové video. A abyste měli jistotu, tak ještě zaklikněte zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.